Jedu, pojď. Pojď, přidej. Makej. Hezky! Hezky! Rychlej! Uběžíte, vy ty vole, to bude dlouho, ta jedna hodina, to je nejvíc. Zaber! Jedem! Pojď! Hačkáme! Pojďte!
Jedem! Přidej, pojď! Ale nemohem, no. Holky mají sílu, ty běžej, ty. Pojď! Jedem! No, ty mají nejlepší. To už je vidět. No. 603,23. Super. Díky. Chcete pásky povolovat? Co? Ty to sundá. Usím na kameru. Chceš to sundá? Ne, to jedno. Usměj se na kameru. A už je, ty, tam má energie, to se válí v řece a malí z energie. Co jsi tam chytla, slunce?